Ahoj, vítejte u dalšího videa. A dneska jsem se konečně dokopal k tomu udělat video o tom, jak upravuju fotky v Lightroomu. Je to video, kde vám ukážu svůj proces upravování fotek, kde vám ukážu, jak si ty fotky ukládám a vlastně je to taková celá moje workflow. Fotek jsem vybral 6. Máme tady jeden portrét, jídlo, street fotku, interiér a dvě nějaký landscapes. Tak jo, ukončíme tady ty keci a vrhneme se hnedka teda do toho. Tak jo, tady nalevo mám složku, kde jsou ty fotky. Řekněme, že to je moje SD karta. Když přijdu domů, tak otevřu tady svůj disk, proklikám se tudy a napíšu tam třeba, já nevím, Lightroom, workflow, video. A tady v subfolders si skopíru svoje subfolders a z folderu, kde mám ty fotky, je skopíruju, nepřesouvám, skopíruju, takže hitnu Command C, Command V a dávám je do složky RAW. V té kartě je ještě nechávám, ale kartu už jakoby v tuhle chvíli vysouvám. Teďka tady označím ty fotky, které budu upravovat a přetáhnu je do Lightroomu. Takže fotky máme teďka v Lightroomu. Ještě jedna věc, asi nerad zakládám katalogy teda v Lightroomu. Takže to je důvod, proč tam žádný nevidíte. Začneme teda tady třeba portrétem. Tady napravo mám svoje presety, já mám teda ještě starší Lightroom a tím pádem, když přijíždím, tak se mi to nezobrazuje na té hlavní fotce, ale tady jakoby na té krajní, takže já vidím náhledy těch fotek. 85% času využívám teda svůj vlastní preset, který už vidíte, jak mi tam nahodí krásné barvy a teď už jakoby se jenom poladí detaily. Pro tuhle fotku trošku stáhnu exposure, stáhnu ještě trošku highlights, protože mi to tady na tom oku přijde trošku přepálený. Trošku vytáhneme shadows, jenom aby tady nahoře byl nějaký kontrast. Whites trošku vytáhneme, aby byly bílý. A blacks chci stáhnout dolů, aby ta fotka měla takový ten hluboký kontrast. Clarity si myslím, že je dobrý. Saturation stáhneme o jednu. Pak se dostáváme teda ke tone curve. Já už ji mám takhle přednastavenou, že je o trošku povytažená. No když ji vytáhnete úplně, tak vidíte, co dělá. Ona dělá takový ten hipsterský fade. Já to nepřidávám hodně, dávám to jenom trošku, abych tady zvýraznil trošku shadows, aby ta fotka byla taková trošku světlejší. To je všechno, na co to používám. Hodně lidí dělá tu S-curve, což jakoby přidává kontrast té fotce a vy vidíte, jakoby, jak jsem tu fotku změnil jenom tím, že jsem prostě upravil tu tone curve. Takže tomu já se vyhybám. Mám radši, když to má trošku nižší kontrast. Nechci úplně takovej ten punchy in your face kontrast, takže stačí takhle. Tady trošku vytáhneme highlights, stáhneme lights, aby to na tom oku tak nehořelo. Darks tady v tone curve trošku vytáhnu, jenom abych přidal nějaký tý texture do těch černých částí. Shadows taky trošku povytáhnem. Většina lidí teda upravuje highlights, shadows, black and whites první a až pak upravuje exposure. Já si tu exposure jakoby upravím první teda, protože je prostě první jakoby v těch kolonkách, ale pak se k ní hodně vracím a hodně s ní manipuluju. Když popojedeme dál, tak se dostáváme teda k barvám. Já tady hnedka vykropu ještě tady tu červenou, protože to mě tam trošku vadí. Tak a teď se dostáváme k tomu HSL bar. To je jedna z těch nejdůležitějších asi funkcí toho Lightroomu, kde si vlastně hrajete s těma barvama. Já si s nima moc nehraju, abych pravdu řekl. Já většinou tam fakt dám ten preset a tu fotku mám hotovou, já nevím, tak do 2-3 minut jako max. Ale v tomhle případě teda ještě co chci udělat je zvýraznit tady oči. Protože ty mi přijdou jakože v tady té fotce je to ta klíčová část vlastně toho, kam chci, abyste se vy koukali. Že to je takový můj focus point. Takže vás tam chci trošku jakoby víc přitáhnout. Takže tady nasadíme radial filters. Já jsem fotil na 6D Mark II. Je to focený na 1600th of a second na f1.6. ISO 250 na 35-1.4 Mark II. Můj nový nejoblíbenější objektiv. Takže zase opět radial filter na tohleto oko. A tohle už jakoby nepotřebuje zesvětlit tu bílou část toho oka. A chci si pohrát jenom s barvou. To znamená, že ten radio filter dám takhle jenom sem a trošku stáhnu brightness. Přidám zelený v tintu, takhle modrý v temperature. Odzoomuju si a kouknu se, jestli už je to v pohodě. Tak a teď vidím, že ta fotka je pořád moc světlá na moje gusto, takže do té exposure ještě šáhnu, takhle ji stáhnu o trošku víc. Ale vrátíme se ještě sem, kliknu tady na to oko a přejedu na tu zelenou. A Lightroom sám teda jakoby rozpozná, co to je za barvu, kterou chcete měnit
a vidíte, že ji vám tady jakoby vpravo rovnou zvýrazňuje. No a já si myslím, že tahle je jako už dobrá. Většinou na Instagram teda kropuju pak až v telefonu, na to 5x4 nedělám to v Lightroomu, tam si to exportuju celý tak, jak to má být. Tak jo, jdeme dál. Mám tady fotku jídla pro změnu. Takže když se podíváme na tu fotku, tak vidíme, že hnedka tady napravo je strašně moc jakoby highlights a tady je strašně moc shadows, takže ta fotka celkově už je dost kontrastovitá. Opět projedu svoje presets, zjistím, že první zase vychází nejlíp, takže to dám hnedka na to. Mně se strašně líbí perspektiva tady té fotky, takže na to nechci používat tady ten upright adjustment tool, protože se mi líbí ta perspektiva tak, jaká je, taková prostě volná, přirozená. Akorát mi vadí tady ta ruka dole, takže to takhle vykropujem. Teď si možná spousta z vás řekne, jakože proč ten závitek, ten object, dávám prostě jakoby do středu. A že se ptáte, jestli tam nemá být ta rule of thirds. Tady v tom případě si myslím, že, jako, že to není potřeba, protože ta ruka a ty hůlky jsou strašně dobrý leading line a ten talíř už to zvýrazňuje jakoby dost tím, že vytváří tady tu kompozici, která se sjíždí k tomu závitku. V tomhle případě teda stáhnu zase exposure jako první a teď zamakáme tady na těch přepálených highlights, trošku vytáhneme shadows, tady se zbavím takhle filtrem tý červený, trošku vytáhnu white, jenom malinko, aby se mi nevrátily totiž ty highlights, blacks, clarity dáme na 20, saturation bych možná i přidal na téhle fotce, jenom aby ty barvy víc prostě vynikaly. Tak, dostáváme se teda k tone curve, což je ta nejdůležitější část Lightroomu, ale přesto já jakoby v ní nestrávím tolik času, já ty fotky fakt upravuju mega rychle. On mi teďka docela začal funět počítač, jak nahrávám tu obrazovku a do toho upravuju fotky. Takže tady něco jenom povypínám rychle. Já doufám, že to neslyšíte v tom mikrofonu. Mohl by to být docela otravný, nemyslím, bych ho neměl, já nevím, třeba přesunout jinam. Já ho asi přesunu jinam. Takže mikrofon je přesunutý, doufám, že pořád nahrává, že jsem nevytrh třeba nebo něco a doufám, že vám to tam teďka nehučí. Stáhnu teda lights, stáhnu darks, abych přidal trošku kontrastu, stáhnu tady blacks a trošku vytáhneme shadows. Co bych chtěl udělat je, že chci tady ten jeden závitek zvýraznit, takže opět radio filter natáhneme, otočíme na velikost závitku a stáhneme na tom trošku brightness, přidáme trošku greens do tintu a přidáme saturation. Odzoomujeme, já si myslím, že o dost lepší, jenom teda teďka trošku vrátím tu brightness. A takhle už bych to jakoby odeslal tak. Teďka tu máme street photography. Já většinou se kouknu, jak by to vypadalo v černobílém, ale v tomhle případě si myslím, že ty barvy hrajou strašně důležitou roli, takže zase ponecháme to, jak to je. Asi jdeme takhle dolů. Tady se mi líbí, jak jsou ty highlights docela přepálený. I ten crop se mi docela povedl hnedka jakoby z foťáku. Tohle waste shot. Takhle to lehce jenom vykropujem, zazoomujem. Udělám tady fakt jako minimum. Trošku stáhnu ty highlights, aby to nebyl úplný overkill. Vidíte, že se mi vrátí ten barák tady nahoře. Jenom jeden takový trik. Když chcete vynulovat svůj slider, tak prostě nemusíte tím tahat zpátky takhle na nulu, ale stačí double kliknout na tu položku, kterou chcete vynulovat. Stáhneme whites, stáhneme ty highlights, jak jsem teda říkal ještě. Na clarity přidáme, tak na 25. Saturation necháme. Tone curve, opět stáhnu trošku highlights a stáhnu trošku lights. Stáhnu trošku darks a vytáhnu tady shadows. Tak, to už je dobrý. Tak, trošku takhle stáhneme tu červenou, jenom aby nebyla tak do očí. A pak ještě stáhnu tady tu modrou v tom pozadí, protože tam mi křičí trošku hodně. Tak a takhle je to úplně super, takhle se mi to líbí a takhle bych to upravil. Teď tady máme interiér, který bude asi trošku těžší. Jako první, co udělám, je, že zase projedu filtry a mrknu se na to, jaký by mi na to seděl nejvíc. V tomhle případě teda použiju ten druhý preset, který mi tam dá strašně moc kontrastu a přijde mi, že hezky působí na barvy toho dřeva, v tomhle případě toho stolu a tady toho dřeva za tu televizí a tak podobně. Já tady na ty portréty a na interiéry a tak podobně a na to jídlo taky a za chvíli uvidíte, že i na landscape si dávám rád jakoby exposure o jeden level níž, jenom abych prostě měl víc kontrastu v těch fotkách a myslím si, že i celá ta Canon Color Science funguje tak, že ty barvy mají fakt krásný, když si dáte tu exposure o jeden level níž. Hnedka si tady kliknem na transform, na auto, aby se nám ta fotka srovnala, jenom už teďka vidíte prostě strašný ten rozdíl mezi tím originálem a tím, co udělal s tím ten preset. Týhle fotce budeme muset trošku přidat na exposure. Necháme to na jedničce zatím, uvidíme, co to udělá, až změním tady ty bars. Highlights trošku stáhnu,
Shadows takhle trošku vytáhneme, aby byl vidět ten gauč. Whites trošku vytáhnu, jenom aby ty bílý prostě byly světlejší. Blacks můžeme taky ještě tady trošku vytáhnout. Clarity dáme na 25. Saturation bych stáhnul ještě o malinko jenom takhle, na těch 30. Myslím si, že to je ideální. Tak, teď se dostáváme k té tone curve. Tady bude hodně důležitá. Já ji trošku ještě povytáhnu, abych teda zvýraznil ten fade a trošku stáhnu teda exposure, protože už je ta fotka zas moc světla. U sharpening dáme luminance tak na 55, protože jsme hodně vytahovali exposure a to tam dělá takový ten grain, takže ještě trošku chci vytáhnout, já nevím. On to asi vidíte, co s tím dělá ten luminance. Když ho dám jakoby na nul, tak vidíte tady ten fine grain, co tu je, ale když ho vrátíme zpátky, tak vidíte, že zmizel úplně. A nějak takhle bych upravil teda interiér. Co se týče landscapeu, tohle teda je fotka ještě z Thajska, ty jsou starý, tahle je z Vietnamu, takže jako první, tady na tom zase se mi víc líbí tady ten druhej. Co dělám jako první je, že tu fotku hnedka srovnám, protože mě to strašně vadí, když upravuju křivou fotku až jakoby do poslední chvíle. Co udělám tady je, že teďka stáhnu exposure a nějak takhle chci, aby ta fotka prostě vypadala. Já se ty fotky ani jako sotva budu nějak dotýkat asi. Vidíte, jak když stáhnu highlights, tak se vrací jakoby ty mraky. Ale nechci stahovat úplně, protože se na to chci podívat ještě u té tone curve. Tady to uděláme jenom takhle jakoby lážo plážo teďka. A teď tady stáhneme highlights, stáhneme lights a už vidíte, jak se ty mraky jakoby sami vracejí. A trošku vytáhneme darks, aby vynikala ta zelená a stáhneme shadows, aby ta zelená měla krásněji takový ten rich contrast. Postupujeme hnedka do té zelený, když už jsme u toho. Přidám na ní a uberu v luminance, aby byla tmavší. A to samý uděláme jako s modrou, přidám tady takhle modrou, jenom odhadem a stáhnu ji tady v luminance, aby to byla taková ta bohatá modrá. Tak tady v range mask dáme teda luminance a stáhneme range, vidíte, jak ono se to mění, tak abychom upravovali teda jenom ty mraky, ne ten ostrov. A takhle bych nějak upravil teda tady tu fotku toho ostrova. Jedeme dál, poslední. Je tady ta hora Fansipan, to je mezi Čínou a Vietnamem. A tady se mi asi víc čeče líbí tady ten druhý preset, takže na to opět dáme ten druhý a začneme tím, že stáhneme exposure hnedka. A vidíte, jak mi to vrací hnedka jakoby trošku tý texture jenom tím, že stáhnu exposure. Tak já teďka stáhnu ještě highlights, stáhnu shadows, vytáhneme trošku whites a stáhneme blacks, jenom aby ta zelená zase byla taková ta rich contrast green a ne taková ta prostě dožlutá zelená, to se mi moc nelíbí. A vrátíme trošku saturation. Tak, teďka je na čase udělat teda tu kontrastovou křivku a vidíte, jak moc se ta fotka změnila. Protože tady ten roh je moc tmavý, opět dáme graduated filter, stáhneme exposure. A takhle bych upravil nějak přírodu. A teď, když máme všechny fotky upravený, já jdu zpátky do library, dám command A, vyberu tím teda všechny fotky, dám export a první vyexportuju teda CIFS a druhý JPEGs vždycky. A CIFS mám nastavený teda na teda image format TIFF do color space sRGB, protože to je pro digitální komunikaci. Žádná compression, pro bit depth mám 16, i když to je trošku overkill, stačilo by 8, protože většina programů pracuje s 8-bitovou hloubkou. Resolution mám taky nastavenou na overkill, mám to na 300, ale tím pádem, jakoby když exportuju TIFFs, tak jsou v podstatě hnedka ready k tisku, k velkoformátovému tisku. Dělám to, protože právě si nezakládám ty katalogy v Lightroomu. Kdybych měl katalogy v Lightroomu, tak tohle můžu nechat na 72 ppi a bude to bohatě stačit. PPI teda znamená pixel per inch. A to je všechno. Metadata si nechávám teda všechny, který mám zaregistrovaný v foťáku, to znamená jméno a kontakt. A watermarking si nedávám, to úplně nenávidím. A do uncompressed JPEGs mám to samý v podstatě, akorát prostě to mám v JPEGu. Tak, já dám export a mám nastavený, že chci fotky vždycky exportovat tady do té složky, která se jmenuje Lightroom Export, kterou mám na ploše. Znamená, že dám open a fotky se začnou exportovat. Teď čekáme, až se mi fotky vyexportují. Já mezi tím teda si rozkliknu tady nový Finder. Otevřu si tady složku Lightroom Exports, kde se mi exportují ty fotky. Teď, když mám vyexportované fotky, tak teda si zase command A vyberu všechno, command C skopíruju všechno
jdu do JPEGu, vložím ty JPEGové fotky teda. Z téhle složky je smažu a to samý udělám pro TIFF. A pak jednoduše smažu celý katalog, command Q a mám hotovo. Tak já vám teďka ukážu vedle sebe asi, jak ty fotky vypadaly před a po, abyste si mohli udělat vlastní obrázek o tom. Tak jo, a to je pro dnešek všechno. Myslím si, že to video bude asi o trošku delší, než jste zvyklí, ale doufám, že vám to nějak jakoby ukázalo. Doufám, že vám ten pohled do mýho Lightroom workflow něco jakoby dalo. Chci rozhodně udělat ještě video, kde vám ukážu nějaký tricks and tips do Lightroomu. Děkuju moc a uvidíme se v dalším videu. Mějte se krásně. Zatím, čau.